Brankáři se tak setkali s anglickým jazykem nejen na ledě, ale také v tělocvičně, protože i na 7. ročník Goalie Academy International dorazil ze Slovinska trenér Rok Pekoli, který měl na starosti společně s Honzou Rumlem přípravu brankářů na suchu. Rok je i nadále osobním kondičním trenérem největší slovinské hokejové hvězdy Andže Kopitara, který patří v posledních 4 sezónách mezi největší opory týmu Los Angeles Kings v NHL. Rok se letního kempu Goalie Academy International zúčastnil už po 3. v řadě. Během 2. prázdninového týdne dorazili do Pelhřimova za brankáři celkem 3 hosté. 2 by se dali považovat už za tradiční návštěvníky letní akademie Goalie Academy International. 3. byl na kempu vedeném Jiřím Holečkem a Romanem Višňákem vůbec poprvé. Už v úterý se přijel na brankáře osobně podívat Marek Švarc, brankář Mladé Boleslavy a člen širšího brankářského týmu české reprezentace. Marek z brankáře strávil celé dopoledne. Na ledě byl v plné výstroji a poté ještě na společné besedě odpověděl na všechny dotazy brankářů. Nechyběla samozřejmě ani autogramiáda s podpisy. Stejný program absolvovali z brankáři i další 2 hosté, kteří jsou pravidelnými hosty letního soustředění. Lukáš Mencátor, ten je patronem akademie, a zkušený extraligový matador Radek Bígl. Mezi tréninkové jednotky zařadili v roce 2010 organizátoři kempu další novinky. Jednou z nejvýznamnějších bylo prodloužení tréninkové jednotky o 15 minut, ale hlavně zařazení jednoho nového stanoviště, které měl plně v kompetenci trenér Vlasta Kovač s Pítrem Škrábeliem. Oba trenéři se na něm věnovali pouze brankářskému bruslení, které je pro brankáře alfou a omegou úspěchu, ale bohužel je často opomíjené. Na letním kempu Goalie Academy International si tak všichni účastníci mohli zkusit a na vlastní oči vyzkoušet speciální brankářské cviky, zaměřené pouze na zlepšení, rozvoj a zrychlení bruslení v brankovišti. I think that they make a big improvement. A lot of goalies are the same here in this camp. And I think there is a big step from last year to this year. And I hope next year is gonna be even better. But the camp is great. They have great names here. Big players came here, like Mensator, Schwartz, and we have under 18. Swedish goalkeeper coach, and I think it's great for the kids, so I hope I'm gonna be part of this next year, and we're gonna see how this is gonna work out. Yes, I learned Czech. Musel jsem se naučit, protože nikdo neumí anglicky, no. To prostě. No, já s nimi mluvím, no, trochu anglicky, málo česky a pak všechno tak protože kluci se musí naučit anglicky taky, no, tak mluvím anglicky a česky s nimi. Díky. V tréninkových jednotkách Goalie Academy International nechyběly samozřejmě ani další tradiční metody v brankářských trénincích, kterých se trenéři Mezinárodní brankářské akademie drží nejvíce. Je pravdou, že novinky nebo novinek chytání je poměrně málo. Ukazuje se neustále, že hlavním předpokladem pro úspěchy ve hře je zvládnutí brankářského bruslení a dále velice důležitá věc je zmenšování střeleckého úhlu. Samozřejmě, že to je ovlivněno i růstovými faktory, ale myslím si, že tyto dvě vlastnosti jsou nejdůležitější, jak ukazuje třeba i práce Lokouna na mistrovství světa. A mělo roku jsem se naučil slajdy. Jsem tady po pátý, co mi tady líbí, jsem tady super trenáře. Hodně věcí jsem se tady naučil a nejvíc se mi líbí, jak tady jako přijíždějí ty různý hosti a tak dále. No, tak já jsem Matěj Bartozel, pocházím ze Slovenska, z Bratislavy, tady se mi moc líbí. Naučil jsem se tu věla nových věcí. Myslím, že jsem se na kempu hodně zlepšil, naučil jsem se hodně nových věcí, jak používat třeba různé slidy a tak. A myslím, že jsou tu fajn kluci, atmosféra je tu fajn a je to tu super. Líbí se mi tu dobře, jsou tu dobří trenéři, cítím se, že jsem se hodně zlepšil od minulého roku a je to tady prostě super. Byl jsem tady na jednodenním kempu. Na týdenním kempu jsem tady poprvé a myslím si, že to tady je hodně dobrý. Můžeme se toho tady naučit hodně moc a
díky panu Holečkovi a ostatním trenérům, co tu jsou. Jsem z Českých Budějovic, jsem tady poprvý a myslím, že se naučím něco nového. Je tady hodně kámošů, je to tady bezva. Je to tady super, máme tady dobrý trenéry, hodně se tady jsem se naučil a doporučoval bych to. Tam prvním rokem, tady jsem taky poprvé, vlastně minulý rok začal teprve. Jako je to tady dobré, byli tady slavní golmani, Marek Švárc, Miguel a teď je tady Lukáš Mencátor. Určitě jsem se zlepšil hodně a příště pojedu taky i na ty jednodenní. To je určitě superový, že přijel i Švárc, že sem přijíždí tyhle dobrý brankáři a že nám poradí, no, že nám dají pár rád, aby jsme nedělali blbosti. Je to tady fakt dobrý, naučíte se tady toho hodně. Já sám jsem se tady toho hodně naučil a myslím, že jsem ještě pojedu, abych se toho naučil víc. Líbí se, že se mezi takový brankáři, jako je Mencátor, Švárc a Beagle. Že mě taky můžou poradit a tím se zlepším. Asi nájezdy. Mně se tady docela dobře líbí, hlavně že přijeli takový špičkový golmani, jako je Lukáš Mencátor a ten Jarda Kameš. Nejvíce mi tady líbilo, že pan Holeček vzali nějaký kluky z ciziny, který trénují v cizině, třeba ve Švédsku. A prostě se mi tady zalíbilo, tak jsem sem přijel. Ještě by jsem plánoval do příští rok, že by sem přijel. Líbí se mi tady a nejvíc se mi asi líbilo. Asi všechno. Jsou tady hodní trenéři, že tady hodně cvičím. Že jsem na ledě. Brankáři se tak během více než 12 hodin tréninku na ledě mohli setkat jak s tradičními českými metodami, tak třeba se speciálními cviky na slejdování, nebo si osáhli bílé puky, či cvičení před speciální stěnou ze zrcadla. V tělocvičně pro ně zase připravil speciální brankářské lekce Rok Pekolje, který je opravdovým profesionálem ve svém oboru. V programu kempu nemohlo pochopitelně chybět ani tradiční páteční opékání párků. Brankáři tak zakončili nejprve 7. ročník společně s většinou rodičů u pátečního ohně. V sobotu je pak čekalo závěrečné ukončení na ledě. Na slavnostní zakončení kempu dorazil host z kategorie nejvzácnějších. Právem by se dalo říci, že si organizátoři kempu nechali to nejlepší až na samý konec soustředění. Vůbec poprvé zavítal mezi brankáře Goalie Academy International současný nejlepší český brankář, hlavní strůjce zlatého úspěchu z mistrovství světa 2010 Tomáš Vokoun. Ten vstoupil za ohlušujícího potlesku všech brankářů a rodičů v ochoze v tribuny na led Pelhřimovského stadionu přesně v 10 hodin 53 minut a následně všem členům Goalie Academy osobně předal medaily s certifikátem za účast na 7. ročníku Goalie Academy International. Nemohlo chybět pochopitelně ani společné foto každého brankáře s českou brankářskou hvězdou. Jsem byl kontaktovaný vlastně mým bývalým spoluhráčem Jardou Kamešem a mě poprosil, jestli bych si neudělal trochu času na to, abych chtěl podpořit tady tu školu a já si myslím, že pracování s mladýma brankářema je strašně důležitý a to byl asi jeden z hlavních důvodů, proč jsem přijel a přijel jsem opravdu z velké dálky, takže cesta to nebyla jednoduchá, ale jsem rád, že jsem to stihl a doufám, že to aspoň nějakým klukům udělal radost. Ještě jsem se nesetkal, v životě jsem nebyl ani já součástí, aby bylo tolik brankářů společně na ledě, takže podle toho, co mi říkal pan Holeček, tak je to snad největší nebo jedna z největších brankářských škol
na světě. Sobotní slavnostní zakončení kempu určilo při dovednostních soutěžích také nejlepšího brankáře kempu 2010. Skleněné plakety pro nejlepší a nejtalentovanější brankáře dostali ti nejúspěšnější golmani v předem vybraných věkových kategoriích. Samotné finále sobotního programu přineslo souboj o nejlepšího brankáře celého kempu 2010. Samostatné nájezdy nakonec rozhodly, že si tuto prestižní cenu odvezl z pelhřimovského zimního stadionu Jan Jeřábek. Ten se zároveň mohl radovat z nové masky profesionální řady Reebok P9. Jejíž cena se v obchodech pohybuje kolem 25 tisíc korun. Cenu pro nejlepšího brankáře kempu věnovala společnost Reebok společně s internetovým obchodem x-hokej.cz, na které mohou využít všichni účastníci kempu 2010 speciální 10% slevy na nákup brankářského vybavení Reebok. Na závěr zbývá ještě zmínit, že Goalie Academy International bude i v letošním roce pokračovat ve speciálních jednodenních brankářských trénincích, které se osvědčily v minulé sezóně. Jednodenní srazy by skonat opět v průběhu sezóny v Hradci Králové. O všech termínech a dalších detailních informacích budete informováni na oficiálních stránkách Akademie www.goalieacademy.com nebo na internetových stránkách www.haki-service.com. Zároveň bychom chtěli poděkovat všem partnerům Goalie Academy International, kteří přispěli ke zvýšení kvality kempu. Jedná se o společnosti Reebok, Střída Sport, xhokej.cz, Horský pramen, Easton, JAS, překlady a tlumočení, Tommy a společnost eSports.